Pan Václav dluží 620 tisíc korun. Když si exekutor ale naúčtoval poplatky, dluh se vyšplhal na 250 000. Pohřby bezdomovců nebo lidí, ke kterým se nikdo nehlásí, se městům a obcím prodraží, a to až o třetinu. Podle lednového průzkumu agentury Ipsos se také mění hlavní funkce mobilu, kterou už není telefonování. Odborníci přirovnávají závislost na telefonu ke kouření. Neustálou snahu být ve spojení s druhými také považují za formu sebeukájení. Hned dva případy loupežného přepadení řešili dnes pražští a středočeští kriminalisté. V odpoledních hodinách přepadl zatím neznámý muž banku v Dejvicích. Poté, co lupič získal peníze, nechal při odchodu v bance podezřelý balíček, kvůli kterému museli přijet i pyrotechnici. Po pachateli policie stále pátrá a pomáhá i vrtulník. O druhý, ještě závažnější případ. Ty nejpompéznější oslavy nového roku jsou k vidění jak jinak než v samotné Číně, a že to opravdu stojí za to. Nezaměstnanost v Česku za poslední roky stále klesá. Bez práce je u nás v současnosti necelých 300 tisíc lidí. Řada firem tak denně bojuje s nedostatkem lidí. V jednom půjde o příběhy obyčejného života a v druhém vás vezmeme do soukromých hvězd. A na závěr budeme vařit něco zcela jistě chutného.